toto video je pro Kateřina Porubová, jestli se nepletu. Ty jsi po mně chtěla nebo chceš tohodle klokana. Jsem ráda, že ho chceš, ale ne, pokud ti teda vážně nevadí, že má trošku tady ty třpytky a ty nalakované uši a ten nos. Ale jinak je úplně v pohodě, je talentovaný. A napiš mi do komentářů, jestli máš Skype nebo Facebook. A samozřejmě nějaký doplňky ti k tomu dám. A když tak mi prosím, pokud by ti to nevadilo, natoč mi taky třeba video, jakýho koně bys mi dala. Nebo tak něco. Já bych ti k tomuhle Pečo povídala ještě třeba nějaký miminko a nějaký doplňky a to takhle. Jo, takže nezapomeň mi napsat. A to video třeba, že bys mi natočila a to mi taky, když tak napiš k mému nějakému videu, že jsi mi už natočila video a dala jsem ti odběr už dávno. Tak jo, moc ti díky a čau!